Zdravím tě, Uršulo. Já tebe, hoste, jak se nesmáš? Uršulo, já se mám naprosto báječně. Právě jsem totiž objevil tyhle úžasné brýle. Vážně, řekni mi něco o ní, Horste. Tak schválně, Uršulo. Stává se ti někdy, že jdeš do lesa na houby, ale celé hodiny nejsi schopna najít jednou houbu, ale naopak přihodíš do košíku nějakou muchomorku, takže potom strávíš dlouhé dny v nemocnici nebo při nejmenším na záchodě. Tak to mě máš naprosto přečtenou, Horste. Tak Uršulo, s touhle noční můrou je již navždy konec. Právě totiž držím v rukou naprostou novinku, kterou uvedla na trh firma Optimax, a sice tyto originální, skvělé, revoluční a multifunkční brýle Sense. Tak to mě opravdu zajímá, Horste, pokračuj. Uršulo, představ si, že tyhle brýle ti ukáží, která houba je jedlá a která houba je nejedlá. Tak to je neuvěřitelné, Horste. Ano, Uršulo, může to znít neuvěřitelně, ale je to tak. A Uršulo, to není vše. No ne. Ale ano, Uršulo. A představ si, že v tom lese s tím košíkem plným jedovatých muchomůrek se ještě ztratíš. Horste, tak takhle už jsem zabloudila několikrát a cestu zpět z lesa nebylo možné dlouho najít. Tak těmhle dnům, Uršulo, ti slibuju, je již navždy konec. A jak to musíš zabránit, Horste? Jednoduše, Uršulo. Součástí těchto brýlí, Uršulo, je totiž GPS navigace, která ti vždy spolehlivě najde tu správnou cestu, takže tě navede na správnou cestu a ty už v lese, Uršulo, nikdy nezabloudíš. Tak tohle už ti vážně nevěřím, Horste. Uršulo, budeš muset, protože tohle ještě není vše. Tak na to už vážně nemám slov. Uršulo, představ si, že metr od tebe si chroustá svůj oříšek zrzavá veverka. A málo kdo by ti tohle uvěřil. Úplně si ji představu, Horste. Uršulo, aby ti tohle každý uvěřil, aby se s tím mohla chlubit, je v těchto brýlích zabudovaný a vestavěný fotoaparát, aby si to mohla zdokumentovat. Fotoaparát a v brýlích, Horste? To musí být příšerná kvalita. Dovol, Uršulo, abych tě vyvedl z omylu. Fotoaparát v těchto brýlích disponuje rozlišením 300 megapixelů, takže mi věř, Uršulo, že veverka, kterou vyfotíš, bude ostrá jako břitva. Tak bez těchhle brýlí si, Horste, už svůj život nedovedu představit. A hořím nedočkavostí si jej vyzkoušet. Tak si je vyzkoušej, Uršulo. Jak ti sedí, Uršulo? Padnou mi naprosto dokonale, Horste. Uršulo, a aby tohle nebylo málo, řeknu ti, co kromě toho všeho, co jsem teď říkal, tahle věcička ještě umí. Tak to nemyslíš vážně, Horste, to ještě stále nebylo všechno. Uršulo, kdybych ti měl říct, co všechno tahle věcička umí, tak tady klidně můžeme sedět až do rána. Ale já to zkrátím. V brýlích je totiž zabudovaný kromě fotoaparátu a kamery také mikrofon a reproduktor, modem pro přístup na internet, GPS a meteostanice a tenhle hardware ti umožní rozpoznat rostliny, zvířata a budovy. Samozřejmě, že v brýlích je zabudovaný internet, takže můžeš kdykoliv hravě zjistit situaci v dopravě a počasí. A když narazíš na cizince, tak už ho nemusíš odbít větou Sorry, I don't speak English, protože součástí brýlí je i překladač. Tak o takových brýlích se mi, Horste, ani nesnilo. Uršulo, tvůj sen se již brzy stane skutečností. Jenom otázku, kolik si myslíš, že takovéto brýle mohou stát? Nemám vůbec představu, Horste. Uršulo, hodnota takovýchto brýlí se pohybuje vysoko přes 50 000 korun. Ale Uršulo, myslíš si, že stojí 50 000 korun? Omyl. Uršulo, myslíš si, že stojí 40 000 korun? To opravdu netuším, Horste. Uršulo, nestojí. A i když mají hodnotu přes 50 000, Uršulo, nestojí ani 30 000 korun. Ba ani 20 000. A Uršulo, jestli si myslíš, že stojí 10 000 korun, pořád si vedle jak ta jedle. Protože, Uršulo, hodnota těchto brýlí je 7 999 korun. No ne, Horste. Ano. A vy, pokud zavoláte do půl hodiny, zavoláte na číslo 800 800 800, dostanete k těmto exkluzivním, revolučním, multifunkčním a originálním brýlím ještě jedny originální, exkluzivní a multifunkční brýle Sense naprosto zdarma. Tak volejte na číslo 800 800 800.